U příležitosti 180. výročí narození kazašského básníka, myslitele a filozofa Abaje Kunanbajuliho vznikla mezinárodní výzva s názvem Abaj na vlně. Iniciátorem této výzvy je Maxim Pomarenko, doktor humanitních věd a tvůrce polsko-kazachstánské kulturní iniciativy Bosaga. Jmenuji se Monika a jsem českých Dirs i všech, kteří věří v sílu umění, se s úctou připojuji v této iniciativě skrze sebe, svou kulturu a svou víru v lidskost a chci pomoci vytvořit most mezi národy, most, který vede přes poezii, hudbu a porozumění. Knihy Abajova písně od Muchtara Auzova je nejen literárním portrétem velkého básníka, ale i hlubokým zamyšlením nad duší kazašského národa. Klade důraz na osobní růst, vzdělání a vnitřní sílu. Věta, poznání je jako světlo, čím více ho máš, tím méně se bojíš tmy. Vystihuje Abajovu víru ve vzdělání jako nástroj osvobození a růstu. Abaj často psal o soucitu, spravedlnosti a morální odpovědnosti jednotlivce vůči společnosti. Nejlépe to vyjadřuje myšlenka. Nejsme bohatí tím, co vlastníme, ale tím, co dokážeme dát druhým. Abaj učil, že vzdělání je klíčem ke svobodě. Národ, který čte, myslí a tvoří, roste nejen kulturně, ale i lidsky. Jeho slova jsou výzvou o odvaze, o hledání pravdy a o budování lepšího zítřka. Dimash Kudaibergen dnes nese jeho odkaz dál skrze hudbu, která spojuje generace, národy i jazyky. Jako česká Dir snívám Abaje nejen jako básníka, filozofa, spisovatele a skladatele, ale především jako člověka, který rozuměl lidské duši. Jeho empatie, víra v dobro a odvaha jsou inspirací i pro nás. Každý z nás může být nositelem světla. Každý z nás může zanechat stopu, která pomůže jiným najít cestu. Hudba, poezie, lidskost, to jsou mosty, které spojují národy. Abaj věřil, že umění není jen výrazem, ale i odpovědností, že vzdělání je klíčem ke svobodě, že sny mají být nejen sněny, ale i uskutečněny. Odkaz Abaje sebou nese i Dimash, hlas, který spojuje generace, kultury i srdce. A právě proto zde zazní i hlas českých Dirs jako důkaz, že Abajova vlna dosáhla až k nám, že jeho myšlenky žijí dál v každém jazyce, v každém člověku, který věří v sílu dobré. Z knihy Abajovy písně zazní úryvek Stopa je matkou cesty. V této větě se skrývá pravda, která přesahuje čas. Všichni kráčíme po stopách těch, kteří byli před námi. A dnes je naší povinností zanechat stezky pro ostatní, osvětlené poznáním, soucitem a odvahou. Abaj se i dříve Michailovu svěřoval s myšlenkami o osudech svého národa. Kazachstánskému národu je otevřená cesta, kterou se ubírá každá lidská mysl, cesta vzdělání. Nedávno jste mi řekl překrásné kazašské přísloví. Stopa je matkou cesty. Je to tak? Vždy začíná jeden a ostatní pokračují. Z jednoho zrnka se rodí klas, z jiskry se rozhoří plamen. Zapamatujte si tato slova. Já jsem první vlaštovička. Učím se pro sebe, rostu pro národ. Tato nahrávka je naším poděkováním, naší stopou, naší jiskrou, která společně s ostatními může rozjasnit svět. Ať se Abajova vlna šíří dál v každém jazyce, v každém srdci. A nyní přečtu úryvek z knihy Kara Suzdor, kterou napsal Abaj Kunanbajuli. Nestačí jenom se narodit k dosažení moudrosti. Vzdělaným se stane jen ten, kdo pozná, ohmatá a ochutná dobré i špatné zvyky světa. Také ten bude moudrý, kdo si všímá slov moudrého člověka. Jestliže od moudrých poznáš věci dobré a se před špatnými se budeš chránit, tehdy ti moudrost bude k užitku. Tehdy se staneš člověkem. Neuč se pro druhé, uč se pro sebe. Poznání je světlo, které svítí i v té nejtemnější noci.